Ahoj běžci, vítejte v Triexpertu. V minulém díle jsme si ukázali, jak vybrat správnou botu a dneska si ukážeme, jak se o boty starat a jak o ně pečovat. To vůbec nejdůležitější, co je, když ty boty máte, tak musíte vědět, na jaký typ povrchu je chcete používat. Jo? To znamená, že například pokud máte botu do terénu, tak ta bota je opravdu určená jenom do terénu. Směs, ze které je ta podrážka vyrobená, tak vás musí podržet v tom terénu. Když s tou botou běhnete na asfalt, tak ta podrážka, jak je měkká, tak se daleko rychleji opotřebí. A s tímhle s tím třeba můžete mít potom i problém s případnou reklamací. Jo? Takže opravdu terénní boty užívat opravdu primárně do terénu s minimálníma přeběhama přes asfalt. Jo? Ale na silnici využívejte opravdu silniční botu. Jo? Takže to je první pravidlo, který je hrozně důležitý, mít správný typ boty na správný typ povrchu. Druhý pravidlo, který je hodně důležitý, je správná velikost boty. Jo? Botu byste vždycky měli vybírat zhruba o číslo větší. Jak to nejlépe vyzkoušet? Tím, že se do té boty postavíte takhle na jednu nohu a tady v té přední části byste měli mít prostor zhruba na šířku palce od ruky, o trošičku menší. Jo? Když to nebudete takhle mít a budete tam v té botě hodně natěsno, tak se vám stane to, že vy s tou botou budete běhat, to chodidlo se tam nevejde a jednak dělají se hodně i potom z toho kladívkový prsty, trpí hodně klemba, ale hlavně trpí i ta bota. Zkracuje se zase životnost té boty, jo. Vybírá se hodně patní část tady, jo. Hodně se stává běžcům, mně se to třeba taky stalo dřív, když jsem měl tu špatnou velikost, že se tady vevnitř té botě udělá díra, jo. A je to právě z té špatné velikosti a hlavně z té patní ostruhy, která se tam vlastně díky tomu vytvoří, jo. Takže ta velikost je opravdu důležitá. Třetí pravidlo, který je hrozně důležitý, je rozvazovací kaničky. Souvisí to dost i s tím předchozím bodem, že se tady zase opotřebovává ta patní část. Vy, když si budete tu botu, když si tu botu nebudete rozvazovat a budete to takhle zouvat, tak zase přetěžujete tu patní část tady a ona vás potom už i nepodrží tolik v tom běhu, protože vy, když s tou botou běžíte, tak potřebujete mít tu patu usazenou pěkně, aby vám i to hezky vedlo tu achilovku. A vy, když to budete pokaždý zouvat se zavázanýma kaničkama, tak si to tady vytaháte a samozřejmě i zničíte, udělá se tady díru a to si můžete tím i tu achilovku samozřejmě poškodit, když tady to bude takhle nějaký díravý, jo. A zase tohle to potom máte i problémy s tou případnou reklamací, jo, protože ten výrobce to vidí, že to vlastně bylo opotřebený vlivem toho, že jste to nazouvali přes zavázané kaničky, jo. Takže vždycky rozvázat kaničky takhle a tu botu jednoduše sundat, jo. A u toho nazouvání zase stejně, jedině s rozvázanýma kaničkama. Když to právě dělat nebudete, tak zase buď to takhle přes obouvátko, nebo můžu přes prst, jo. A utáhnu si kaničky, klasicky, jo. A je to. Další, co je hrozně důležitý, určitě ty boty neperte. Nepatří jakoby do pračky vůbec, jo. Takže už vůbec ne do sušičky, jo. Protože tam jsou vysoké teploty a ty tu botu můžou poškodit, jo. Ta bota je slepená a když vy to dáte do té pračky nebo do té sušičky, tak vlivem těch vysokých teplot se vám tady může cokoliv z toho odlepit, jo. Tady ta špička nebo jakákoliv jiná část, třeba ty podrážky. Nehledně na to, že třeba i v tom bubnu, jak se to takhle točí, tak se tam může poškodit ten svrchní materiál té boty a můžete s tím mít zase pak problém s tou případnou reklamací, protože ten výrobce to pozná, že to bylo v pračce vyprané. Když nevíte, jak ty boty vyčistit, je to úplně jednoduchý, mít nějaký kyblík, v tom kyblíku to takhle vyčvaktáte a kartáčkem jednoduše vyčistíte a máte botky jak nový, jo. Pak jednoduše takhle vydáte božky, můžete i peničky, ale to musíte a dáte to někam vysušit, jo. Určitě to nedávejte na slunce, na přímý slunce, tam by zase ty vysoké teploty mohly tu botu poničit, jo. Další s tím za náma ty běžci chodí a ptají se nás, jak je to s životností té boty, co se týče kilometráže. Je to hrozně individuální, záleží na typu běžce, jo, jak je ten běžec těžký a na jaký typ povrchu to používá. A potom samozřejmě i jakou tu botu máte. Takže pokud máte třeba objemovku, tak tam ta životnost je třeba okolo 1000 km plus minus výrobce udává. A třeba u závorek nebo u tempovek ta životnost je daleko menší. Můžete se setkat klidně i s kilometráží třeba 150, 300, jo.
u těch závodech a tempovek. Takže je to hrozně individuální, ale když se budeme bavit teda o těch objemovkách, tak plus minus teda těch 1000, ale zase nezaměňovat to s tou dvouletou zárukou. Jo? Jsou běžci, třeba například já můžu v přípravě zimní naběhat za 2 měsíce, 3 1200 km a prostě ta bota to už má za sebou, bohužel prostě vydržela jenom 3 měsíce, no ale prostě tu kilometráž splnila, jo, takže berte to takhle jakoby trošku objektivně, že opravdu 2 roky, jo, ale prostě záleží kolik prostě naběháte, jo, takže když potom běháte častěji a máte takhle jakoby vysokou kilometráž, tak je dobrý mít několik párů bot a ty boty jenom jednoduše točit. A je to jak dobrý jak pro chodidlo, tak samozřejmě i pro ty boty. Jo? Ty boty prostě můžete střídat a vydrží vám daleko víc potom. Jo? Takže to bylo asi takhle všechno, co se týče nějaký údržby bot základní. Já věřím, že pro vás tohle video bylo přínosný a líbilo se vám. A určitě se zase budu na vás těšit u nějakého z dalších videí. A mějte se hezky a zase jiný.